Už tady stojíme asi čtvrt hodiny v té kuchyni. Všechno to mletý maso furt stojí tamhle venku. Jo. Nikdo si vůbec neuvědomuje, že mletý maso má životnost zhruba asi 2 hodiny. Jako. A tady okolo toho chodí všichni. Nikoho nenapadne, že to má chladit. Teď to je ta nejnebezpečnější věc, ne? Přece. Byl vytažený už, no. Co jsi říkal? Že je vytažený už od rána to maso, jak jsem došel do práce v 8. Nemáte odpověď, jako. Tak já jsem tady byla... To je por na nástěnku, tyhle. Co je to vytažený odkud? Jsi z mražáku, když se to tady všechno zamražuje. Takže vy to ještě zamrazíte, aby jo, to bylo fajnový, jako teda.